Ahoj, ahoj Luky, já jsem rád, že jsme se teda potkali na kávičce. My se od té vysoké docela dlouho neviděli, že? To už bude takový kolik, to je rok a půl, dva, co jsme dodělali tituly. Co, využil jsi někde titul? Asi ne, no. Zatím ne? Asi ne. Jsem na tom dost podobně. A co teďkom děláš teda? Já podnikám, ale primárně asi v IT, no. Aha, v IT podnikáš, super. No já jsem právě se s tebou chtěl potkat, protože já podnikám taky. Právě titul jsem zatím moc nevyužil, ale podnikám právě ve velice zajímavém oboru. A to je právě vzdělávání ve finanční gramotnosti. Tak dovol, abych ti ukázal, co vlastně dělám a jestli to třeba pro tebe bude nějakým způsobem zajímavé. My se jmenujeme teda ZFP Akademie a vzděláváme vlastně lidi ve finanční gramotnosti. K sobě ti toho asi moc říkat nemusím, protože jsme se na škole docela dost bavili, takže víš, že jsem vždycky měl takovou tu chuť dělat něco v životě navíc a chtěl jsem takovou tu svobodu v životě dosáhnout. A myslím si, že právě díky této společnosti a díky vzdělání ve financích se mi to může podařit a proto bych ti to rád ukázal, protože dnešní trh, jak vlastně funguje, tak všichni jsme klienti. A jsou určité nějaké trhy, tomu říkejme, ale nějaké třeba instituce, které musíme ve financích využívat. Dejme tomu, že to jsou třeba banky, pojišťovny, hypotéky. Využíváš ty teď už nějaké produkty, třeba finanční? Povinné ručení na auto, Super. teď máme hypotéku, Jasné. k tomu je spojené pojištění nemovitosti a životní pojištění, takže je to spojené. Tak paráda, tak ty toho teda využíváš dost. Jo. No a jak ses k těm produktům dostal? V bance jsme vyřešili hypotéku a pak máme poradce na ostatní věci. No. Takže vlastně využil nějakou pobočku, ale využil si právě i cestu toho poradce. Super. To jsem rád, protože to je vlastně nejčastější způsob, který lidé využívají. No a my jsme si právě řekli, že uděláme třetí způsob a to je, že vzděláme lidi trošičku v tom, co se na tom trhu nebo na těch trzích vlastně děje. A tím, že je vzděláme, tak oni se ty produkty naučí dokonce kombinovat. A tím kombinováním, právě dejme tomu, že tady máme nějaký modelový příklad, kolem 3000 měsíčně, kdyby si člověk odkládal po dobu 30 let, tak pokud bys využíval metodu, že v bance to sepíšeš a platíš a čekáš, tak za těch 30 let si naspoříš nějakou částku a nějaký malý úrok ti k tomu jako přikape. Nic zajímavého, že asi tady v takovém poměru. Ale právě tím, že to rozumíš a efektivně to využíváš, tak ten efekt může být daleko zajímavější. Takže co na to říkáš? Je to zajímavé? Jo, tak jasně. A to je právě to, co právě my ty lidi školíme. A školíme to už 28 let a naším tím vlastně seminářem vzdělávacím prošlo už 360 000 účastníků. Školíme to po celé České i Slovenské republice. V České republice máme dokonce vlastní budovy, nám je tady nejblíže v Ostravě, naše seminární centrum. A to je právě to, že chceme mít i to naše zázemí, že to nechceme dělat někde po nějakých saloncích v hotelích a takhle, ale právě využívat to naše zázemí. Takže to je to, co vlastně děláme, to naše know-how. A teď, když se podíváme na ten samotný život nebo tu osu toho života, tak jak jsi říkal, auto máš, povinné ručení si se zařídit musel. Jo. Takže to je jedna smlouva, kterou už využíváš. Bydlení si říká, že máš hypotéku, takže to je druhá smlouva a musel si zrovna ten dům nebo byt pojistit, že? Jo. Takže to je další smlouva, kterou už využíváš. To jsou 3 smlouvy. Spoříš někde, investuješ? No, jako máme důchodové penzijní spoření, stavebko máme a spořák. Takže další 3-4 smlouvy, dejme tomu, takže to už je 6 smluv, které využíváš v rodině a k hypotéce asi muselo proběhnout i nějaké zajištění života, že? Takže to je třeba 7., 8. smlouva, kterou člověk takhle v průběhu toho života využije. A teďkom proč to všichni sepisují? Proč to sepisují ty banky a ti poradci? Je to o penězích. Protože za tyto produkty v průběhu života mám vysledované, že se vyplatí kolem 80 až 100 000 na provizích na to jednorodé číslo. A ty peníze končí právě na těch pobočkách anebo u těch poradců. Ale my jsme si řekli, že ten třetí způsob, že vzdělaný klient má nárok právě i na ty provize. Takže to je vlastně naše know-how, s kterým vlastně pracujeme 28 let už na tomto trhu a mě to tady jako dost pomohlo, využil jsem to určitě u sebe a proto bych chtěl, aby to pomohlo i tobě. A je proto třeba udělat jen to, že se zúčastní z toho našeho úvodního kurzu vzdělávacího semináře, který trvá od nějakých 8 do, dejme tomu, oběda, 13:30 hodin, udělat si čas. A toto vlastně absolvuješ. Ta licence, pobírání těch provizí tě stojí 1000 a je to na celý život. Takže co na to říkáš, Luky? To je až moc dobré. Je to až moc dobré. Řekl jsem si to podobné, že taky je to až moc dobré a musím říct, že vlastní zkušenost je nepřenosná, takže doporučuji využít vlastní zkušenost a pojď to využít. Protože na tobě je, jestli využiješ tu licenci potom jenom pro sebe a pro rodinu, nebo dejme tomu si budeš chtít třeba i přivydělat a po případě se z tebe stane profesionál. Ale to je fakt čistě tvoje volba, takže nechávám to na tobě. Takže Luky, kterou sobotu teďkom bys měl prostor? Tuhle nebo tu příští?
No, čím dřív tím líp. Čím dřív, tím líp. Tak jo, super, pojďme rovnou nahlásit a já se teda budu na tebe těšit. Děkuji. Taky děkuji.